Дивно ли зайде светло дне, Звоствує седма зепне, Тем до глубин, где владне стін, Росле злато страцене. Знав наше ковзла земський клін, Když наш умов це скуковат ним, Кул кленоти а темноти, Заганял слуї, где спал стін. A mnohý elf či dávný král měl od nás meč, co zářně plál, když náš těm vladařům dojilců oheň včaroval. Dali jsme stříbru hvězdný třpit, korunám zlatý slunce svit. Tu krásu krás a skvělý jas jsme předli z drátků jako nit. A co jsme měli poháru a zlaté harfy postaru, Jenže náš zpěv člověk či elf neslyšel nikde ani hru. Dřív než zejde světlo dne, přes horstvo jež se v mlze pne, den do hlubin nevládne stín pro svoje zlato kouzelné. Sosny se znářkem prohnuly, zlé vichry nocí vanuly, les rázem splál a plál pomál, tak jako tisíc fakulí. Zvon v údolí byl na poplach, a lidem zbělel tváře strach, když dračí spár víc než ližár, jim pohřbil město v sutinách. Dýmala hora pod lunou, v tu chvíli pro nás osudnou, každý se bál, než drak ho sklál, pod svými drápy pod horou. Dřív než kdy zejde slunce svit, přes chmurný možný horský štít, Jdem do hlubin, kde vládne stín, mu harfy své i zlato zvít. Zatváne král svou jeskyní, pod horou, která temněční, a stejně tak, jak padl drak, padnou i jiní zlosyni.